Ahoj všichni, vítám vás u mého nového videa. Dneska mám pro vás připravenou recenzi na produkty Aqua Mineral. Značka Aqua Mineral přišla do naší republiky začátkem září letošního roku a exkluzivní seženete na stránkách Fan Parfumérie. Já jsem od zastoupení Aqua Mineral dostala ještě s předstihem nějaké produkty, používám je tedy už asi 3 měsíce, takže bych vám je tady chtěla zrecenzovat a plus samozřejmě si o jednu věc zasoutěžíme. Značka Aqua Mineral vyrábí tělovou a pleťovou kosmetiku, která obsahuje soli a minerály z mrtvého moře a má základní 3 řady. Já mám produkty z řady Anti-Aging, která je ta jakoby první, pak je řada Optima Plus a pak je řada Premium. Ta Anti-Aging je vlastně řada, která se stará o ty prvotní vrásky, potom Optima Plus je už pro věk 40+, pro nějakou hydrataci, vypnutí pleti a řada Premium je pro okamžitý efekt. V naší republice se myslím, že z řady Premium nachází jenom taková magnetická maska, velice zajímavá. Já vám dolů pod video dám článek od Tety, od Martinky Fraňkový, která psala recenzi na tuhle značku. Dostala, myslím, že nějaký 2 produkty, plus si něco kupovala sama a píše tam určitě o séru z řady Optima Plus, takže to vám dám dolů pod video a teď se jdeme podívat na ty produkty, které jsem dostala já. Jako první jsem dostala pleťový denní krém Optima Hydrating Day Cream v 50 ml. Já jsem bohužel teda prvotně dostala jsem krém, který není určený na můj typ pleti. Dostala jsem krém, který je určený pro normální suchou pleť. Já normální suchou pleť nemám, jenže pravda mojí blbostí jsem si tohle všimla asi po týdnu používání, že vlastně je krém od téhle značky ještě, který by měl být pro moji pleť, pro smíšenou až mastnou. Ale mě ku podivu, tenhle krém absolutně nevadí, nebo to, že je pro suchou a normální pleť, mi vůbec nevadí. Já už, když se podíváte, ho mám tak z půlky spotřebovaný. Ten krém dělá pro moji pleť všechno to, co má. Používám ho 3 měsíce, pleť je po něm krásně sametová, dobře se vpíjí do pokožky, pleť je hydratovaná. Já ho používám, protože nemám zatím žádný noční krém, tak ho používám klidně i na noc. Jsem tam, přes den ho používám vždy pod make-up, nebo na začátku ráno, když pleť si vyčistím a pak hydratuji tedy tímhle krémem. Já jsem s tím krémem hrozně spokojená. Za ty 3 měsíce jsem neviděla, jo, jsem tam, mám nějaký pupínek, ale to je tak nějakýma hormonama nebo změnama, co se v mém těle jakoby dějou, protože jsem teď brala i nějaký léky a takové věci. Takže jsem tam nějaký ten pupínek určitě jakoby mi vyskočí, ale že bych měla takový ty krupičky nebo boláky takhle u lícních kostí, tak to se za tyhle ty 3 měsíce prakticky u mě vůbec neukázalo. Jde vidět, že tyhle ty produkty na mě fungujou. Já musím říct, že se chystám od téhle značky vyzkoušet určitě ještě peeling na obličej a nejspíš půjdu i do toho nočního krému. Jako další věcí je tady oční krém. Oční krém mi přišel trošku později po produktech krému a masce a mě baví moc. Jednak se mi ohromně líbí balení těchto produktů, který je skleněný, má moc pěkný balení, vypadá to hezky, vypadá to luxusně. Jak si všímáte, tak já ho používám opravdu poctivě. Je pravda, že jsem tenhle ten krém posílala i Verunce Maybe's Baby na testování do kalíšku, protože říkala, že jí krém došel, tak jsem chtěla i nějakou zkušenost od ní. Já vám k tomu řeknu tohle. Na mě ten krém funguje, mě oční okolí dělá krásně hydratovaný a co mě hrozně baví, tak to okolí toho oka je po vsáknutí toho krému nádherně sametový. Je pravda, že já nejsem člověk, co má suché oční okolí, což je asi moje výhoda, protože právě Verunka, která tenhle krém teda testovala se mnou, říkala, že jí úplně jakoby tenká vrstva toho krému nestačí. Že musí dát opravdu
velkou a tlustou vrstvu na to, aby jí toto oční okolí zhydratovalo. Takže si myslím, že to bude krém vhodnější spíš pro někoho, kdo netrpí úplně suchým očním okolím, ale já musím říct, že mě ten krém hrozně baví a hrozně se mi líbí efekt, který prostě potom na dotyk kolem toho oka máte. A já hledala nějaký dobrý oční krém, protože já nemám úplně problém s kruhama pod očima nebo právě jakoby s vysušeností, takže jsem furt zkoušela sem tam něco, ale tenhle krém mě opravdu teprve nadchnul tím, co s tím mým očním okolím dělá. Jako další věcí tady mám tohle z toho bahenní mýdlo. Je to tedy bahenní mýdlo s obsahem černého bahna z mrtvého moře. Je bohaté na minerální látky. Já vám takhle ukážu krabičku. Dostala jsem tohle mýdlo od zastoupení hlavně z důvodu, že jsme si psali, že partner trpí lupenkou a že hodně vyhledáváme právě produkty s nějakým obsahem minerálu a solí z mrtvého moře. Tak jsem dostala tohle z toho mýdlíčko. Jak vidíte, tak úplně extra používám. Užívaný není, je to z toho důvodu, že prostě dokopat chlapa k tomu, aby s váma něco testoval, je prostě v našem případě naprosto nemožný. Ale já tohle mýdlo občas používám na čištění pleti. Tohle mýdlo mi udělá úplně to samé, co Perfectly Clean od Estée Lauder. Vytáhne mi prostě úplně veškerou mastnotu a právě jakoby v kombinaci s tím krémem a pak i s tou bahenní maskou, kterou vám za chvíli budu ukazovat, je výborný. Krásně, já jsem ho používala i na tělo, opravdu vás zbaví ve všech nečistot, já vám přečtu, co je tady psaný. Efektivně čistí pleť, uvolňuje pory, odstraňuje odumřelé kožní buňky a zároveň pleti dodává výživu, vyhlazuje ji a zanechává ji svěží. Díky extraktu z vilínu virginského má antibakteriální účinky, sklidňuje a hojí projevy exému, akné nebo podráždění pokožky. Neobsahuje SLS a SLES a nepřesušuje pleť. S tím trošku nemůžu souhlasit, protože já jsem měla opravdu tu pleť potom úplně vysátou od veškerého mazu. Ale je pravda, že při pravidelném používání si myslím, že by to mohlo mít na tu pleť jakoby perfektní efekt. Takže si možná dám takovou challenge, že prostě budu každý den tohle to mýdlíčko používat večer před nějakým nanášením hydratačních přípravků. Takže to bychom mohli schválně prubnout. A jako poslední věc, kterou tady mám, a je to úplně největší láska, co jsem vůbec dostala, je tahle Refining Facial Matte Mask. Je to maska, má 100 ml a já vám ukážu, používala jsem ji už hodněkrát a stále vidíte, že v té masce toho je opravdu hodně. Voní jako bahínko. Tahle maska je perfektní, opravdu perfektní. Já jsem ji naprosto poctivě srovnávala s maskou od Sephory. I jsem si na jednu část obličeje dávala Sephory masku, na druhou část tuhle. Plusy téhle masky jsou jednoznačně v tom, že tahle maska, já vám to ukážu, mám trošku, si dám jakoby na kůži. Tahle maska je jakoby krémíčkovitá, dejme tomu, řekněme. Ona vám při roztírání na té pleti neudělá nikdy takovou tu pevnou nepříjemnou krustu stahující, kterou dělá třeba maska ze Sephory. Tuhle to teda nanášíte v nějaký tenčí vrstvě 10-15 minut, pak jakoby krouživýma pohybama smýváte. Hned po prvním použití, a dávám za to ruku do ohně, jsem měla zmenšený pory. Čistější a zmenšený, je to hned na první pohled velice vidět. Jasně, tohle to stejný na podobný váze mi dělá i Sephory maska. I bereme v potaz to, že tahle maska stojí nějakých 1370 nebo 1390 korun. Maska ze Sephory stojí třeba 450, ale ten pocit na té pleti, který dělá tahle maska a i ten efekt je prostě pro mě osobně lepší, vydrží jednoznačně hrozně dlouho, protože já říkám, já jsem tu masku použila už určitě 10krát a mám tam podle mě víc jak 3/4 balení stále. Zase balení skleněný, těžký, krásný produkt a
je velice příjemná na té pleti. Co musím říct teda jako první, netuším úplně, tahle maska je určená přímo na mastnější pleť, krásně vám čistí pory, vyčistí vám tu pleť, pory stahuje, pomáhá na nějaký zárodky, jakoby akné. Když si tuhle masku nandáte na obličej, můžete cítit jemný štípání. Mně tohle osobně nevadí, to štípání po nějaký, já nevím, 30 vteřinách, minutce odezní. A já tím, že nemám citlivou pleť a mám právě pleť jakoby normální, mastnější, necitlivou, tak mi to štípkání nevadilo, ale věřím tomu, že nikomu by to mohlo být nepříjemný. Ale zase na druhou stranu ten efekt, který ta maska udělá, je prostě perfektní. Dám vám samozřejmě dolů pod video odkazy na všechny ty produkty, kde se dozvíte o těch daných produktech nebo si pročtete o té značce víc. Já musím říct, že jsem z ní nadšená, že je to taková první spolupráce, která je takovýhleho hodnotnějšího rázu, protože krémík stojí 1250 korun, 1350 korun tedy, nebo 1370 stojí ta maska a my si zasoutěžíme o sérum. Dostala jsem od zastoupení Aqua Mineral tohle sérum. Je to Young Serum Essence, omlazující pleťové sérum, posiluje a rozjasňuje pleť. Účinky jsou viditelné už po krátkém čase pravidelného používání. Obsahuje minerály z mrtvého moře, výtažky z ženšenu a vitamín E, C a A. Společně s řasou Dunaliella, která zvyšuje zadržování hydratace v pokožce, povzbuzující bambucké máslo, arganový olej, esence levandule, zeleného čaje a granátového jablka, která má excelentní hydratační vlastnosti. Účinně a bohatě vyvážené složení luxusního séra pomáhá pleti udržet si optimální hladinu hydratace a zaručuje její zářivě mladistvý vzhled. Maličká kapka tohoto vysoce koncentrovaného séra je dostačující pro celý obličej. Rozetře se na obličej a krk a nechá se vstřebat. Tohle sérum teda stojí na stránkách Fan Parfumerie 1350 korun. Jelikož jsme tady nedávno měli soutěž o čepičku o značky Breka, tak já tuhle soutěž hodím na svůj Instagram, kde mě můžete sledovat jako smadynka0501. Dělám to z toho důvodu, že Instagram mám přece jenom déle. Tuhle značku už jsem tam taky recenzovala a jak jsem říkala, nedávno byla tady na YouTube soutěž o čapku, tak uděláme tentokrát soutěž na Instagramu. Bude to úplně jednoduchý. Chtěla bych, abyste sledovali můj YouTube kanál a na Instagramu pro vás bude jednoduchá otázka. Otázka vůbec nebude z kosmetického světa. Já jsem se nechala inspirovat Tereskou, kterou na Instagramu můžete sledovat jako Terry Motýl a mně se hrozně líbila, jakou otázku ona dala do své soutěže a já se po ní budu opičit, tak doufám, že ti to Teresko nebude vadit a tu otázku najdete na Instači. Takže až já vydám tohle video, který teda doufám, že ho vydám dneska v sobotu, tak následně samozřejmě bude následovat post na Instagramu, kde teda budete soutěžit o tuhle masku a tam u toho najdete veškerý věci, které budou třeba k tomu, abyste si mohli o tohle sérum zahrát nebo zasoutěžit. Takže já doufám, že jsem nikoho z vás navnadila ke koupi téhle značky. Podle mě je to perfektní věc. Já říkám, produkty s minerálama nebo se solema z mrtvého moře vyhledáváme v naší domácnosti už několik let. Není to o tom, že bych o tom slyšela úplně poprvé a chtěla něco recenzovat, ale jelikož má právě partner nějaký kožní problémy, tak tohle jsme vyhledávali. Proto mi prostě přišlo velice vhod a přišlo mi to moc fajn, když jsem mohla tohle tu značku otestovat. Ze žádným z těch produktů nemám sebemenší problém, nemám k ním žádný výtky a je to hlavně z toho důvodu, že prostě po dobu těch 3 měsíců, co tyhle produkty testuju, se ta moje pleť chová fajn.
což mi hrozně vyhovuje. Já jsem měla jaro a začátek léta problémy s pletí, hodně se mi dělaly zánětlivá místa a mě to hrozně trápilo. Zkoušela jsem kde co a tím, že jsem ustálila prostě svoji péči o pleť na jednu značku, tak mi to sedlo a já prostě budu ráda, když si od té značky budu moct ještě něco koupit. Takže předpokládám, že bude následovat peeling a nějaký ten noční krém. Tak, pod video. Co byste mi mohli napsat pod video? Jestli znáte tuhle značku, jestli od ní něco máte, jestli něco používáte, popřípadě od koho jste o ní poprvé slyšeli, anebo jestli máte v rodině někoho s kožníma problémama a vyhledáváte tyhle produkty s těma věcma z mrtvého moře. A napište mi to dolů do komentářů, třeba tipy na nějaký další jiný značky. Tak mějte se krásně, já se na vás budu těšit u dalšího videa a ahoj.